Vítám vás v Římě, nedaleko baziliky svatého Pavla za hradbami, přímo pod dohledem Panny Marie Královny apoštolů naší kongregační baziliky. A za chvilku vejdeme do míst, kde žila naše spoluzakladatelka Tekla Merlo. A protože žiju nyní v Římě, jsem se rozhodla najít stopy naší komunity, která před 30 lety vznikla v Čechách. A jdeme na to! Sedím právě v kanceláři, kde sedávala a přijímala sestry a návštěvy naše spoluzakladatelka a první představená maestra Tekla. A zde tedy přijímala i sestry, které potom vyjížděly na různé misie do celého světa. A já jsem si sem sedla ne proto, abych si hrála na nějakou velkou sestru, ale protože je přede mnou návštěvní kniha, kde vidím jména sester z celého světa. Dokonce jsem tady našla i svoje jméno, když jsem byla aspirantka v roce 2005, že jsem se tady poprvé zastavila a modlila se za své povolání a za tu naši misi v Praze. Protože naše zakladatelka často říkala, mějte srdce plné Boha a dávejte to, čím vaše srdce přetéká. Přinášejte lidem pravdu, přinášejte lidem Boha a buďte neúnavní. O tom svědčí i její dopisy, o tom svědčí celý její život, její deníky. Na to všechno tady v těchto místnostech jsou různé vzpomínky a o tom všem vyprávějí ještě ty sestry, které si ji pamatují. A Bílí je zase, když jela do teplých krajin a pod polštářem dávají nějaký úmysly k modlitbě. Tak tady jsem asi něco napsala. Tady jsem asi něco dala. Nepsala jsem do kroniky, ale psala jsem tady. Nebudu to hledat. Skoro v každém našem domě najdete buď mapu, anebo globus. Bylo to takové znamení naší touhy dojít s evangeliem až k té nejposlednější zemi, až k nejposlednějšímu domu a donést lidem poselství dobré zprávy, evangelium. Když tady tak hledím na ten globus, kterého se dotýkala naše zakladatelka, ona ještě nevěděla o tom, že věděla možná, že existuje Praha, ale nevěděla, že tam jednou bude také komunita dcer svatého Pavla, ale v srdci nosila a učila nás to, že i když nemůžeme v tuhle chvíli realizovat všechny naše sny, tak je máme nosit před svatostánek a už v té touze je předkládat Pánu, že už v tuhle chvíli se začínají plnit, že Bůh už v tom pracuje. Spoluzakladatelka naší kongregace, sestra Tekla Merlo, měla velké srdce. Říkala, že by chtěla mít 1000 životů a všechny je věnovat hlásání evangelia. Generální představená Giovanna Maria Carrara šla ve stopách sestry Tekly. I ona, jako každá dcera svatého Pavla, toužila mít 1000 životů pro hlásání evangelia. Z této touhy se díky Božímu světlu zrodila myšlenka nového misijního projektu. V té době dcery svatého Pavla působily již ve 30 zemích. Cílem tohoto misijního projektu bylo, počínaje rokem 1993, otevřít nové komunity na 5 kontinentech. A tak v následujících letech naše kongregace otevřela komunity v Africe, v Zambii, v Jihoafrické republice, v Angole a v Nigérii. V Asii to bylo Thajsko, Vietnam a Singapur. V Americe Paraguay a Dominikánská republika. A Evropě Rumunsko a Česká republika. Jak si vzpomínám, a mám na to období hezké vzpomínky, misijní projekt nás všechny natchnul. Bylo to období, kdy jsme znovu objevili univerzální charakter naší kongregace. Právě jsem v Římě studovala teologii a žila jsem v komunitě, kde byla přítomna i jedna sestra,
Rosana Penasiliko, která se zrovna připravovala na své misijní působení v Praze. Vyprávěla nám o svých cestách, o setkáních s monsignorem Vlkem, o tom, jak na ní zapůsobila tamní církev, o přijetí, o vyhlídkách na evangelizační působení. S úsměvem vzpomínám, jak se i u stolu cvičila v češtině. Jeden den se třeba naučila, jak se říká nůž a vidlička, další den to byl talíř a tak dále. A opakovala si to i s námi, aby si čím lépe osvojovala jazyk, kulturu, cit pro tu zemi a aby se mohla jako misionářka začlenit do tamní reality. Já jsem přišla na pozvání pana kardinála, když bylo setkání mládeže na Velerádě. A trochu viděla, jaká je situace média tady. A potom po roce naše matka generální založila ty nové komunity a mi pozvala žít tam. Jednou se mě generální představená zeptala, zda bych do toho nechtěla jít. Já jsem jí na to hned řekla, jo, jo. A modlila ses, nebo si hned odpověděla kladně? V tu chvíli jsem asi dělala obojí. Pak to ale bylo i trochu náročné, když jsme nakonec fakt vycestovali. Jsem si dozvěděla, že mám přijít do Prahy v roce 1992. Jsem byla ve Barceloně. Dostali jsem doporučený dopis na generální dům a mě zeptali, jestli souhlasím založit komunitu ve Praze spolu se sestrou Rosano a se sestrou Kristinu. Pro mě to byla velká překvapení, proto nepočítala jsem z toho, že jdu působit mimo Španělsku, ale nevahala ani okamžik. Hned jsem řekla, že ano. Samozřejmě jsem nemohla přijít hned, protože jsem potřebovala dokončit tu teologii a ještě jsem byla juniorka a další 4-5 měsíci jsem strávila v Římě. 8. prosince se sestrou Kristínou Zárou dorazili oficiálně do Prahy a na letiště nás vyzvedl sekretár arcibiskupa Miloslava Vulko. A nám pozval na oběd do arcibiskupského paláce. Odpoledne potom nás dovezli do komunity sester v Bartolomejské ulici, protože my věděli jsme, že tam budeme bydlet a žít. Ale byla první překvapení, protože když byli jsme tam, dali nám klíče od dvou místností, kde měli pokoj pro turisty. A to bylo na začátku naše dobrodružství, pražské dobrodružství. Spolu se mnou studovala i jedna moje vrstevnice, sestra Izidora Pérez, moje spolunovicka. V tu dobu už věděla, že pojede jako misionářka do České republiky a též se na to připravovala. Na jednom společném setkání jsme se modlili právě za zmiňovaný misijní projekt, za všechny země, kde se otevíraly nové komunity a zvláštním způsobem i za Prahu. A hned po většině slivy jsem přišla. Už tady byla Rosana, byla Kristina a už bydleli jsme na Karlovosti. Na ten začátek z taková silná zkušenost pro mého života jsem přišla nadšená na to, že jdu jako, jsem jako misionářka a tu zkušenost komunikace, tu jazyková bariéra, to neumí říct ani dobrý den. Jedna strana byla taková frustrace, ale druhá strana mi hodně pomohlo prohlubit vztah s Ježíšem, jak on také dlouho, ale ta 30 let žil skrytu. Jako bohoslovec jsem byl představen komunitě sester Paulínek. Lépe řečeno, byla mi přidělena sestra Kristýna, aby se za mě jako bohoslovce modlila. To bylo tak v roce 96, kdy jsem začínal studovat teologii v Praze a byl jsem v semináři.
Tehdy jsem o Paulínkách nevěděl vůbec nic. Sestra Kristýna byla Italka, já jsem italsky neuměl, o Itálii jsem se nezajímal. A tehdy jsem sestry začal víc navštěvovat, napřed vlastně na Karlově náměstí, potom i v těch dalších místech, kde působili. A to jsem už začal víc poznávat tu vaši tvorbu. A vždycky mi ta činnost, ta služba knižní byla velice sympatická. Náš apostolát tady Česká republika také nebylo jednoduchý. Na začátek jsme trošku se rozkoukali, kdo už to tady působí ve oblasti média. A postupně i podle naše možnosti. My jsme začali velice skromní. Vydat nějaké prání, nějaké malé brožurky. Věděli, že tady nejsou, nebo ta produce křesťanské filmy skoro nic nebyla, tak jsme začali davovat filmy nebo dokumentární nějaké tematika a tyhle měli hodně úspěchu. Tohle myslím, že nám otevírali hodně dobře, hned to viděla Paulínky, ty filmy. La komunita, pražská komunita, tak především musím říci, že Praha je nádherná. Praha mě okouzlila. Když jsem byla v Praze poprvé, komunita fungovala teprve krátkou dobu. Sestry bydlely ještě na Karlově náměstí. Bylo jich jen pár, všechny cizinky, ale už rozbíhaly nakladatelství. To mě překvapilo, protože jich bylo tak málo, nebyly místní a začínali s vydáváním knih. Nicméně už měli ve fázi přípravy 2-3 knižní tituly a potřebovali na ně udělat obálky a sazbu. Měla jsem z toho velmi pozitivní dojem. Myslím, že působení naší kongregace bez vydavatelství je jako rodina bez dětí. Nejde tady o nás. My jsme tady kvůli Božímu slovu. Máme šířit Boží slovo, to je naše charisma. Co tedy děláme, pokud nemáme vydavatelství? A to jsem právě zažila v Česku. Sester bylo sice málo, ale pouštěli se do vydávání knih. Jako generální představená jsem měla možnost několikrát navštívit pražskou komunitu. Praha je nádherné město. Naše tamní komunita naplno žije paulínské charisma. Je velmi vnímavá, usiluje se porozumět potřebám lidí a svou aktivitou na ně reagovat. Myslím, že naše komunita v Praze, i když je malá, je duchovně velmi plodná. Sestry žijí všechny rozměry paulínského charismatu. Rozeběhly vydavatelství, které v křesťanském katolickém prostředí není nevýznamné. Jejich nabídku lze nalézt na webu. Zde nabízejí krom jiného i mobilní aplikace. Na internetu s lidmi komunikují i skrze sociální sítě a především v malém, ale velmi živém knihkupectví v centru Prahy. Tím nejvzácnějším ovocem jsou ale povolání. Krásným ovocem v České republice je sestra Andrea Hýblová a sestra Anna Mátiková. Jsme o jednu ulici vedle od Vatikánu v našem mezinárodním knihkupectví na Via Mascherino. Toto knihkupectví je takovým místem setkávání různých lidí, různých kultur, protože zde máme sekci italskou, anglickou, francouzskou, španělskou a dokud ještě kardinál Ratzinger nebyl papežem, tak jsem pravidelně chodíval a se sestrami si povídal. Takže až budete jednou na pouti u svatého Petra, nezapomeňte se tady také zastavit. Za sestrou Anou jsme se sem vydali právě proto, že ona je prvním povoláním. Ona si pamatuje, jaké byly začátky. U dcera svatého Pavla jsem se poprvé dozvěděla v takovém přelomovém období svého života, když jsem končila gymnázium a podávala jsem si přihlášku na vysokou školu, takže jsem byla na takovém rozmezí před otázkou, co dál se životem. A četla jsem článek ve slovenských katolických novinách o nově založené komunitě dcer svatého Pavla v Praze. Osobně jsem je navštívila až zhruba o rok později. A to, co mě zaujalo, byla ta propojenost s laickým životem. Od té první návštěvy u sester
až do doby mého konkrétně vstupu do kongregace uplynulo několik let a po ukončení vysokoškolského studia jsem se rozhodla k sestrám vstoupit. A tohle je? Nakladatelství se rozbíhalo postupně. Vnímám lepší začleněnost sester do života místní církve. I díky tomu, že naše knihkupectví je v prostorách kostela Panny Marie Sněžné, kde je poměrně velký pohyb lidí. Vždycky ve světě, když Paulinky působí, hledají nějaké ty otevřené místa, ty knihkupectví. Mít knihkupectví je to velmi důležité, proto pro nás je to ty otevřené dveře, kde se můžeme potkat s lidmi. Čili tady nebude jen biznis, tady se budou prodávat, nabízet knihy, ale jako součást evangelizace. Takhle jsem pozval před kolika, nevím, už... 15. Prosím? 15. Před 15 lety sestry Paulinky, se kterými jsem měl kontakt v Římě a vím, že je to opravdu světový řád, bych řekl. Otec kardinál Miloslav Vlk navazoval na tu dobu, kdy církev byla utlačovaná a byla odříznutá od spojení se zahraničím. A on měl vlastně snahu v mnoha směrech navázat, nebo spíš obnovit ta spojení, nebo vytvořit nová spojení. A hodně právě taky směřoval do Itálie. A tak zákonitě pozval sestry Paulinky. A myslím, že se těšili jeho přízni a on se těšil taky jejich přízni a modlitbě, na kterou spoléhal. Už si vlastně nevybavím, kolikrát jsme se s ním a se sestrami setkali společně, ale vím, že se tam cítil vždycky velice dobře, stejně tak, jako jsem se tam cítil já. Ta vaše otevřenost, to, že dáváte ochutnat něco z té univerzality církve, která je poslána prostě všude a ke všem. Kardinál Vlk pozval tady naše kongregace a vždycky jsme cítili, jak je blízko. A jsme cítili podpora a bratelství. On rád chodil mezi námi, je zavolal, můžu přijít na kafe u vás, nebo jsem tady blízko, můžu se zastavit. A to pro nás byla takový vždycky radost. Jsme cítili, že nějakým způsobem nás vede. Bratra Regaláta spolu s bratrem Jeronýmem napadlo oslovit sestry Paulinky, jestli by nechtěli mít knihkupectví v centru Prahy, přímo u našeho kostela, a slovo dalo slovo a nakonec Paulinky přišly sem k nám na Jungmannovo náměstí, což myslím byla skvělá volba. Za sebe jsem moc rád, že to takhle funguje, protože například, když zpovídáme nebo máme duchovní rozhovory s lidmi, tak narazíme na nějaké téma a rovnou třeba můžeme doporučit nějakou knihu k tomu tématu, kterou si můžou koupit u sester v knihkupectví, nebo když máme noc kostelu nebo nějakou podobnou akci, takovou otevřenou pro lidi, tak i to, že lidi jdou před kostel a můžou si koupit něco, kde se dozví z literatury něco o křesťanství. A to, že jsou to právě jako sestry a jejich nejbližší spolupracovníci, tak je fajn, že vlastně rozumí té duchovní literatuře a mají vnímavost k člověku, což vlastně i tohle propojení je nějak jejich posláním. A tak vlastně dokážou i poradit, anebo se s nima třeba popovídat i o jejich životě, o jiných věcech. Literatury je dneska mnoho, ale jako výběr kvalitních knih, to myslím, že dokáže jenom člověk, který žije s Hospodinem. Chodím sem nejčastěji já osobně pro dětské knížky, protože mám 12-letého syna a ty jsou tady ve velkém výběru a krásné. Tady mimo jiné seženete krásný vánoční a velikonoční pohlednice. Tady mají prostě nejkrásnější. Navíc jsou tady krásné předměty, které člověk potřebuje třeba ke křtinám nebo dárky, obrázky, CDčka, DVDčka. To je právě to, že když nevím co, tak zajdu k Paulinkám a něco tady vždycky najdu.
Kromě toho si sem lidi chodí pro slovíčka na cestu, což jsou ty zamotané lístečky, na kterých je nějaké slovo z Bible a tak. Člověk si vybere na den slovíčko a má hezký den. Se sestrama se jako bratři známe už dlouhou dobu, desetiletí. Myslím si, že sestry jsou jedna z mála komunit, které jsou čistě mezinárodní. Tohle je velké svědectví přijít ze své země do cizí země, žít se sestrama z jiných národů, mluvit cizím jazykem, vlastně si zvykat na všechno jiné, tak to je, myslím, velká výzva i pro nás, kteří někdy bojujeme s tím přijmout lidi z jiných národů. Patří mezi řády, které se dokázaly inkulturovat a dokázaly se stát z Čechy s Čechy, z Čechy Češkami. Paulinky jsou moderní, prostě mají tah na branku, neuzavírají se světu, jsou to normální, fajn holky. Naše komunita, byli jsme italský, španělský, přidala se jedna sestra z Argentina, potom přišla sestra Molly z India, a Judith z Mexika. A tam, myslím, tohle nám také pomohlo rozvít jiné stránky naše povolání. Být otevřeno potřebách ty další lidi, její kultura, její mentalita. A to také nám připravilo potom, když postupně se přidala sestra Anna Matíková, potom Andrea. A myslím, na tohle jsme byli jedineční v České republice i ve církvi. Momentálně sestra Anna a sestra Andrea jsou v Římě, proto Anna dokončí i doktorát na Biblikum. A sestra Andrea má rok, kde studuje, my řekněme, kurz karisma, paulínské karisma. To je rok, kde může prochlubit i základy na se. Přijdu a udělám čau. Můj římský pobyt se blíží k závěru a stejně tak se blíží k závěru i moje pátrání po stopách českých paulínek. Tedy paulínek, které se z Itálie vydaly do Čech a které založily naši českou komunitu. A proč jsme na Appia Antica? To je místo, kudy přišel apoštol Pavel do Říma. Proč Pavel a proč dcery svatého Pavla? Pavel byl člověk, který nepotkal historického Ježíše, navzdory tomu mu setkání s živým vzkříšeným Kristem zásadně proměnilo život. A jako dcery svatého Pavla chceme jít podobnou cestou. Taky chceme dovolit Kristu, vzkříšenému Kristu, aby zásadně proměňoval náš život. A tak jako Pavel uměl toto poselství Evangelia sdělovat dál těmi prostředky, které byly dostupné v jeho době, tak i my chceme toto poselství šířit dál. Být dcerou svatého Pavla pro mě znamená žít v tom prostoru komunikace jako osoba, která patří Kristu. Komunikace, svět digitálních médií je pro nás všechny stále více prostorem, do kterého nejenom chodíme pro informace, nebo do kterého se nejenom chodíme bavit nebo sdělovat něco, ale je to stále víc a víc prostor, ve kterém žijeme. No a já chci v tomto prostoru žít s Kristem a chci třeba i napomáhat tomu, aby v tomto prostoru krom spousty lidských slov zaznívalo i slovo Boží. Už nežiji já, ale žije ve mně Kristus. To nejsou slova jen svatého Pavla, ale je to i cíl každé dcery svatého Pavla. To všechno, co ve svém životě, v našem povolání konáme a co můžete vidět, když nás blíže poznáte nebo zajdete do našeho knihkupectví, tak to všechno je až plodem onoho života, který se odehrává v našem spojení, v naší modlitbě s Ježíšem Kristem. Naše spiritualita se jmenuje paulínská, protože vychází právě z onoho, je to Ježíš Kristus, který ve mně toto všechno působí, který mě inspiruje, který mě vede, který mě formuje, motivuje, různě doprovází, který ve mně chce, který ve mně miluje, který se ve mně rozhoduje. Je to cesta. Není to, že složením slibů jsem se už takovou stala, ale každým dnem prosím i na přímluvu apoštola Pavla, aby to byl Ježíš Kristus, který ve mně opravdu žije a já nesla evangelium různými způsoby všem lidem, které potkávám. A
tak se často chodívám, když jsem v Římě, modlit právě k hrobu svatého Pavla, vyprošovat si tu jeho apoštolskou horlivost a otevřenost Božímu působení. A často také děkuju za všechny ty, které už jsem potkala, kteří nám v Praze pomáhají v našem apoštolátu. Děkuju za to, co sestry za těch 30 let již udělaly, za jejich odvahu. Odvahu přijít, odvahu začít s něčím úplně novým. Pán Ježíš, ten posílal svoje učedníky tam, kam chtěl přijít sám. A nečekal, že lidi budou chodit za ním, nebo že budou chodit za učedníky, ale vysílal je tam, kde jsou lidi. Což dneska je kromě knih, kterých si moc vážím, to jsou i média, to je i internet. O internetu se dneska mluví jako o životním prostoru, ve kterém lidé pohybují se, žijí a jsou, ale já bych tu starou dobrou knížku nevzdával. Gloria di Dio, pace agli uomini, amen, amen. Di bravi passi, di chi che evangelizza il bene, di chi evangelizza la pace. Benedette le camminatrici di Dio, che nel silenzio mistico del convento studiano le vie del mondo. Figlio e Spirito Santo, e le accompagni perché camminino e portino frutti duraturi.